Divadlo rozmanitostí v Mostě vstoupilo do nové sezóny v novém kabátě. Díky dotacím od města se nyní pyšní novou fasádou, novým hledištěm, ale i novými tvářemi. Ve velkém stylu se tak nesou oslavy 30 let vzniku divadla. 30 let oslavíme 28. října, ač první inscenace tady v Divadle rozmanitostí byla inscenována, tuším, 15. prosince 1987. Ale my jsme si řekli, že vzhledem k divadelnímu provozu a jinak chceme ty třicátiny nějakým způsobem reflektovat celou tu divadelní sezonu, celý ten rok, tak jsme stanovili datum 28.10. Pozvali jsme bývalé kolegy, lidi, kteří s divadlem nějakým způsobem spolupracovali, hráli tady, pracovali pro divadlo. A samozřejmě oslovujeme tím i naše diváky, kteří chodí do Divadla rozmanitostí, aby tyto narozeniny oslavili s náma. Sezónu 2017-2018 Divadlo rozmanitostí odstartovalo kontroverzním představením, kterým je kritikou ceněný, velmi vtipný a i tak trochu strašidelný příběh pro děti od 7 do 8 let. Pozor děti, přijela k nám pouť. První premiéra teď na začátku divadelní sezóny, tak byla Pozor děti, přijela k nám pouť, což je hra, kterou napsal britský autor, který má obrovské zkušenosti s dramatikou pro děti, Mike Kenny. A my jsme tuhle tu hru před 2 lety inscenovali v rámci scénického čtení, to se jmenovalo Trojčtení, a vlastně výsledkem je to, že jsme se rozhodli, že tu hru přetavíme do regulérní inscenace. A tak vlastně vznikla tato inscenace. Do konce letošního roku Divadlo rozmanitostí chystá ještě premiéru autorské pohádky s názvem Pohádka na předpis. Bude to zkoušet Jiří Jelínek, ten zase přinese takovou tu svoji specifickou, krásně poeticky střeštěnou jevištní řeč. Vy ho možná, nebo diváci ho můžou znát z představení třeba Drakopohádky nebo Kocour v botách, a teď právě bude dělat pohádky na předpis. Představí se v tom naši noví mladí herci, takže počítám, že ta pohádka se ponese v takovým mladivstvím hávu od začátku až do derniéry. Oslavy 30. Divadla rozmanitostí proběhnou 28. října od 15.30 a o překvapení ani zábavu nebude nouze.